Patří mezi přední fotografy v tuzemsku a teď vystavuje v Bohumíně. Salon Mariška má tu čest hostit výstavu Jindřicha Štrajta. Jde o velmi úspěšnou kolekci nazvanou Lidé Vítkovska. Premiéru měla před 4 lety a od té doby zavítala do desítek měst, včetně Prahy. V Bohumíně kolekci představil autor osobně, za velkého zájmu. Já mám velkou čest, opravdu velkou, že se mi podařilo být dneska u toho, už se těším skoro půl roku, že tady mohu přivítat pana Jindřicha Štrajta, umělce fotografa. Městem na soutoku Odry z Olší projížděl mnohokrát. Jako autor výstavy zde má premiéru. Každá fotografie je originál. Každá nabízí pohled do místa i do duší lidí Vítkova na Opavsku. Nám se podařilo přes paní tajemnici Fialovou získat právě výstavu, která putuje po městech českých, a právě, že to je výstava pana Jindřicha Štrajta, to je jméno, které prostě tady jde několik desítek let, s kterým prostě tady v Česku žijem. Fotografiím dominují lidé. Autor je zachytil v modlitebnách, domovech důchodců i na ulici. Do Marišky se vešla pouze část početného souboru. I tak je to ale zajímavá sonda. Tato kolekce vznikla tak, že mě oslovili z Vítkova, město přímo, s tím, že by rádi vytvořili taky soubor fotografií o městě a o okolí a o vesnici, které k tomuto městečku patří. 2 roky jsem tam jezdil. To je fotografie právě takový staří manželé, a ona paní byla trošku nemocná a ten manžel se o ní krásně staral. Nechybí snímek z Vítkovského hřbitova. Zde odpočívá Jan Zajíc, který se v roce 1969 upálil na protest proti okupaci. Spolu se sdružením Mariška výstavu v Bohumíně hostí místní fotoklub. Mě nejvíc oslovuje styl, jakým pan Štrajt komunikuje s lidma, jak se dokáže k těm lidem dostat, aby vlastně vytvořil ty snímky, které vytvoří. To je to, co mě na něm fascinuje. Především jeho trpělivost a jeho znalost prostředí, které jde fotografovat, to není vůbec jednoduché. Musí najít k těm lidem cestu, to si možná ani nikdo neuvědomuje, co všechno ten fotograf musí udělat, aby vůbec mohl takovou reportáž nafotit. To je okamžik věčnosti v čase. To je takový ten klip. A to je fotografie. Já na fotografuji za ty 2 roky strašně moc materiálu. A potom vybírám z toho obrovského množství takové fotografie, které jsou nosné, které mají co říci. Samozřejmě, že jsem chtěl, aby se to Vítkovsko nějakým způsobem představilo. A aby tam byly fotografie z různých témat. Takže je tam od sakrálního až po tu pracovní verzi. Jindřich Štrajt se narodil ve Vsetíně. Letos oslaví 68 let. Na svém kontě má přes 900 autorských výstav a 26 knih. Dodnes učí na Slezské univerzitě v Opavě. Ptala jsem se pana Štrajta, v Bohumíně ještě nebyl, je milé překvapen a myslím, že bohumínští fotografové přímo jako fotoklub Bohumín byl velmi rád, že se mohl zapojit do této události. Jak vidíte, tak jsou tady jako lidi, kteří fotografii rozumí. Já jsem to mému příteli Vladimirovi řekl, že se mi toto město mimořádně líbí a že by se tady dal opravdu udělat kus práce a udělat jako tady je tolik nádherných věcí a kolik těch lidí tak zajímavý, že se si říká, že by to bylo úplně nádherné udělat takový cyklus přímo v Bohumíně. Ale já si myslím, že tady je tolik vynikajících fotografů, že to mohou udělat taky oni, že samozřejmě. Salon Mariška hostí výstavu do 2. června. Navštívit ji můžete vždy v úterý a ve čtvrtek od 15 do 18 hodin a v době konání ostatních kulturních akcí.